Co, jak jsem vám psal, jak říkal Denny, asi jasně, myslíte asi Dennyho Kollára, že vláda to nedá do konce asi volebního období v Británii, že lidé jsou dost naštvaní. No to si pište, že lidi v Británii jsou naštvaní. Lidi jsou úplně vytočení, protože, jak jsem vám právě řekla, důchodce oblafl, levičáci jsou vytočení, ty, kterým by nevadilo to, co dělá v zahraniční politice Británie, tak by ještě zkousili, tak jsou naštvaní, protože jim taky bere peníze. Pravicově se nechová, levicově se nechová, chová se jakože liberálně, řeší prostě absurdní věci, zavírá lidi do vězení, pouští vězně z vězení, prostě tisíce vězňů z vězení jenom proto, aby tam mohli jiný dát, pouští lidi, kteří opravdu mají ve vězení. A místo nich tam dává lidi, kteří si prostě něco napíšou na sociální síti. To je prostě, ten člověk je opravdu je velmi nenáviděný. Je to v tuhle chvíli, jako ten má popularitu, pravda, jak Petr Fiala, ten to zvládl snad ještě rychlejší než pětikolka. No a mezi tím samozřejmě velká část levičáků je samozřejmě naštvaná to, jakým způsobem prostě pořád pokračuje v tom vedení ty války, obou těch vlastně válečných konfliktů, který podle mě mají nějaký přesah v podstatě, to je jakoby jeden akorát rozdělený, že jo, pořád je to Rusko proti, to je jako zrůdnost, Rusko a Amerika prostě bojují proti sobě v Izraeli a Palestině a na Ukrajině, to je prostě, a nám se tvrdí, že to je naše válka, aby jsme poslušně prostě jakoby teďko prostě zrovna sloužili jedně, no to je asi jedno, oni by si nás potom přetáhli i druhý, jako no, to je prostě jedno, to zoufalý, teď myslím jako Čechy, ale Britové to vnímají podobně, Britové jsou vlastně, britská vláda dělá to, co chtějí Američani, oni jim teda jako za to aspoň zaplatili, tady jsou aspoň nějaký ty investice, to Česko si ani nenechal za to špinou práci pořádně zaplatit, nebo aspoň teda oficiálně. No a Britové taky nechtějí. Britové jsou v podstatě podobně jako Češi, jsou rukojmí mezi Američany a Rusy. Tak Britové jsou taky rukojmí mezi Američany a Rusy. A to ještě, jako tady je to, že Británie hodně, tím, jak je hrozně moc lidí, ještě speciálně v Londýně, z asijských a afrických zemí, tak ty vlastně berou to, co dělá Rusko legitimní a říkají, hele, proč se říká o Rusku, že je agresor, když o Izraeli to neřeknete? A ještě speciálně říkají, hele, ty lidi z Gazy nemají kam utíct. Lidi z Ukrajiny, ty pořád utíkají. Utíkají do východní Evropy a všichni tam už, a já vždycky říkám taky jo, a všichni mají plný zuby. Podívejte se teďko Poláci. Je tam klesla podpora, to ještě si tam nějaký čísla jakoby zmanipulovala, aby to nepadlo tak strašně v Česku taky v podstatě, jako blížící se skoro nule u normálních lidí. Jako pokud na nich nevydělávají nebo nemusí držet status quo, tak to radši nekomentujou, to neznamená, že mají rádi. Podpora, já bych řekla, že v Česku je podpora Ukrajinců ještě menší než podpora pětikolky, jako, což už je co říct. No, čtyřkolky, ale pořád tak mám zafixovaný. Takže a Britové toho mají taky už jakoby plný zuby. Takže to je vlastně smutný, že jsme všichni jakoby, a samozřejmě Ukrajinci jsou taky rukojmí jejich, no, ale bohužel jako ty to řeší tím, že prostě utekli z té země, ani se tam nebudou chtít vracet a budovat jí zpátky, což by správně měli, že jo. A všichni, každá země vždycky se musí vybudovat po válce. Důležitý je prostě, všichni budeme chtít skončit co nejdřív válku, ať je toho skrku a ať se hezky buduje Ukrajina, klidně jim nějak jako možná psychicky pomůžeme. Asi pomůžeme Ukrajincům budovat jejich Ukrajinu po válce tak, jak nám Ukrajinci pomohli při povodních. To uděláme.